tady za kubíka. Takže říkal jsem dál. A tak udělal fotit. Šír. Tak, a běž za mamkou. Tak je šír. Hele, šír, to je krásná od tebe. Tady jedou. Tady jedou, ve skladníku. A drž to, opět mají kamáčka. Aha, děda tu není, tady je, dívej. Tak, a ty se podívej a stůj. Mě mačkat opatrně. Tak, a teď běž za tatínkem. Ne. Jo, za tatínkem a pomalu ti to nespadne. Cíl.